dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Zaraz się przestał. Jo. Poczytaj, znowu. Dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Tak co, dobrý? Jo, já jsem počítal. Tak si pásem. Super. Tyjo, super. A cvič. Jedna, dva, až dolů. Tři, jsi až na prsa. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, ještě, devět, ještě deset, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, ještě pojď dva, ještě dvě, ještě dva, devět a poslední, deset, uhuu, tak stávej, pojď si plásnout, staň a pojď stoupni si, jdeš jim říct, že se musí cvičit, tak co, jaký to bylo, dobrý, a ukážeš sám svaly, ukáže, ukáž svaly, no super, ty brďo, ty jsou